Dobrý den, dámy a pánové. Já vás zdravím z Ženevy, kde jsme zase po 2 měsících s kolegou, s Pavlem Černíkem, a my jsme tady zase absolvovali další zkusky s novými investory, kde otvíráme nové účty, buď u velké nebo střední švýcarské privátní banky. A musím říct, že tato pracovní cesta dopadla zase výborně. My jsme s klientama navázali hlubší vztah, otevřeli jsme účty, připravujeme vlastně peníze na zainvestování. Zároveň jsme se s investory domluvili na využití vlastně lombardních úvěrů a zapákování vlastně investic do venture kapitálu nebo private equity. A je to cesta, která vlastně investorům dává ohromný smysl. My dneska jednoznačně vlastně preferujeme kombinaci public marketu versus vlastně private marketu, a je to směr, kterým jdeme jako Sušanka partneři. A já jsem zároveň našim investorům oznámil, že já sám vlastně už nově teďka s investory budu investovat do venture kapitálu, takže na začátek roku vlastně plánujeme první tranche do českého vlastně venture kapitálového fondu, kde i já se budu účastnit. Je to vlastně o tom, že přemýšlím hodně dlouhodobě strategicky, a než abych investoval peníze například do drahého auta, tak si radši vlastně udělám tiket ve venture kapitálovém fondu a prohloubím vlastně důvěru s našimi investory. A za mě je to vlastně klíčový prvek, a když jsme tohle oznámili našim investorům, tak vlastně to všichni uvítali a vlastně vyhodnotili to jako zase nějaký směr hlubší důvěry, a dává jim to smysl se mnou investovat, s naší firmou, ze Sušanka partneři, a jednoznačně jdeme prostě kombinace public marketu versus private markets. A já se vlastně těším na rok 2025. Letošní rok byl pro Sušanka partneři velmi úspěšný. My jsme narostli o vlastně více než 800 milionů korun. Dneska aktuálně máme v poradenském mandátu 1,5 miliardy. Cílíme vlastně do června 2025 na 2 miliardy a další růst. A je to směr, kterým vlastně naši investoři jdou. Nově vlastně otevíráme účty už jenom ve Švýcarsku, už jenom s minimální částkou 2 milionů dolarů, a směřujeme vlastně k těmto investorům, kteří mají minimálně 2 miliony dolarů, spíše dneska 5 milionů dolarů a více, a na vlastně stavíme ty portfolio v kombinaci public markets versus private markets. A takže to je ode mě z Ženevy, kde my jsme teďka tady byli 3 dny, a Ženeva je moc hezký město, je tady vidět hodně drahých luxusních hodinek, což je vlastně pro mě, který vlastně hodinky baví poslední rok a půl, tak je to něco, co je tady unikátní, takže určitě jako doporučuji všem se do Ženevy podívat a vidět, jak vypadá opravdovej zahraniční a dá se říct globální private banking, globální wealth management. A ještě jednou vás zdravím z Ženevy.